Hráči i fanoušci florbalu se letos mohou těšit na 6 turnajů Street Floorball League v rámci celé České republiky. Dnes florbal zaplnil náměstí Svobody v Brně. Jak to všechno vlastně začalo? Tak Street Floorball League začala v roce 2018 při příležitosti toho, že český florbal nebo Česká republika pořádala mistrovství světa mužů, které se konalo v prosinci v pražské O2 aréně. A při příležitosti propagace mistrovství světa vznikla taková tour, která měla tuto akci propagovat a bylo, myslím, tenkrát 12 měst. A na základě vlastně úspěchu toho, jaký ten street floorball měl, jaký o to byl zájem, tak jsme uspořádali další ročníky a teď už vlastně máme čtvrtý ročník pořadí a sami můžete vidět, že náměstí je plný lidí a že se to těší velké oblibě, tato akce. Víte, vy a váš klub jste spoluorganizátory tady této báječné akce. Jak dlouho trvá příprava? Příprava trvá poměrně dlouho, ale je to hlavně kvůli tomu, že se musí vyřídit hodně povolení, což je časově náročný, protože trvá vyjádření u různých úřadů a tak dále. Takže v tom je jakoby menší zádrhel, ale jinak to není zase až takový problém to tady zorganizovat. Představte váš klub. Tak náš klub je vlastně brněnský klub, který tady v Brně funguje už víc než 25 let a snažíme se tady v Brně být aktivní nejen na tom poli sportovním, ale trošku i takhle se ukázat navenek, třeba i tuhle s tou akcí na náměstí a propagovat ten florbal a sport takhle jako širší veřejnosti. A jak se tento rok cítíte? Jaké máte ambice jako klub? Tak ten náš tým, co tady je, tak minule získal bramborovou medaili, takže letos určitě chtějí být lepší než čtvrtý. No? Takže jejich ambice jsou ideálně první místo, když tak aspoň druhý nebo třetí. Zkuste pro diváky, kteří na takovouto akci se přišli podívat poprvé, jaká jsou vlastně pravidla? Pravidla jsou poměrně jednoduchá, hraje se 3-3 na malé branky bez brankářů, což je teda trošku specialita, že vlastně nejsou brankáři, ale máme tady zmenšené hřiště, takže s těmi brankářem by to bylo těžší. A hraje 24 týmů ve skupinách, potom vlastně ty nejlepší hrajou playoff a jednoduchým způsobem, tak jak to bývá, tak někdo vyhraje. Turnaje bývají zpravidla s velkým předstihem vyprodány a máme desítky týmů pouze na čekací listině. Tady ti sportovci, kteří zápolí s hokejkami za námi, tak to jsou profesionálové nebo amatéři? Ne, Street Floorball League je otevřen pouze pro neprofesionály, abychom vlastně vytvořili takové podmínky, aby si všichni mohli vlastně de facto vyrovnaně zahrát a poměřit síly, aby panovala pohodová atmosféra a účastnice smějí pouze hráči, kteří nenastoupili v nejvyšší soutěži, což je Superliga a v první lize mužů. Všimla jsem si, že jsou dokonce smíšená družstva, mužstva. Ano, do tohoto turnaje se můžou účastnit i ženy a tam žádné omezení neplatí, takže pokud se týmy rozhodnou, že budou smíšené nebo budou jenom ženská družstva, je to pouze na nich. Je to běžné, že se florbal hraje takhle na ulici? To moc běžný není, florbal se normálně hraje v halách, ale dá se říct, že v poslední době, když byl covid, tak se to stalo mnohem víc běžnější, protože samozřejmě, když bylo povolené sportování jenom venku, tak i my s tím florbalem jsme vlastně vyšli ven a hráli jsme venku. Až to tady dobojují ty týmy, jaká je hlavní cena? Hlavní cenou jsou kartony piv od společnosti Holba, dále bagetérie Bulvár dodala slevové vouchery na nákup občerstvení u nich a dál tam jsou věcné ceny od dalších partnerů s tím, že partner Florbal Expert poskytne 10 000 korun slevu na florbalové vybavení. Jak se vám při organizaci spolupracuje se zastřešující vaší organizací Český florbal? Tak spolupracuje se nám velmi dobře, už taky spolupracujeme teďka čtvrtým rokem, takže už to všechno klape víceméně jak na drátkách. A jinak i obecně spolupráce s Českým florbalem je vždycky bez problémů, takže to je v pohodě. Kolika dalších městech letos budou florbalisté hrát pod čirým nebem? Brno je vlastně naše čtvrtá zastávka, startovali jsme letos v Pardubicích, potom jsme pokračovali do Ústí nad Labem, minulý týden jsme byli v Praze, příští týden začínají vlastně olympijské festivaly, takže street floorball bude mít téměř měsíční přestávku a 15. srpna budeme v Ostravě a 21. srpna zakončíme letošní tour v Českých Budějovicích. Český florbal se letos vydává cestou udržitelnosti.
Tak český florbal nastoupil cestou udržitelnosti jako vůbec první sport v České republice. Snažíme se to zavést na všech našich akcích. Zavedli jsme například vratné kelímky. Začali jsme na street florbalu spolupracovat s firmou Ecocom, která se zabývá vlastně třízením odpadu. A je tady možnost pro všechny hráče, případně i kolemjdoucí. Máme tady různé aktivity, například když mají nějaké staré už použité rozbité florbalové vybavení, my ho dokážeme nějakým způsobem opravit a vyrobit z toho nové, nebo například můžeme sbírat staré banery a vyrobit z toho nové a snažíme se vlastně recyklovat co nejvíce materiálu, co jde, abychom ho dostali zase do oběhu. Všimla jsem si, že tento ročník také myslí na lidi, kteří jsou nemocní nebo na děti. Přesně tak, spolupracujeme se společností Haima, což je nadace, která se zabývá onkologicky vyléčenými dětmi a snaží se vrátit zpátky do běžného života. A všichni účastníci, případně diváci, mají možnost vlastně přispět na sportovní tábor pro tyto děti. Přispějí tak, že si zakoupí u našeho partnera u Holby, si koupí vratný kelímek, do kterého si natočí nápoj, ať už nealko nebo alkoholický, to je čistě na nich. A místo toho, aby kelímek vrátili a dostali za něj 50 korun, tak ho hodí do speciálního boxu, čímž se vzdávají té 50 koruny na úkor právě té Haimy. Za námi je spousta log a sponzorů. Kdo je tím hlavním partnerem? Hlavním partnerem už několikátý rok je s T-Mobile a Holba. Dále je potřeba poděkovat také mediálním partnerům, což jsou Evropa 2 a Deník. A dále patří poděkování tady v Brně určitě městské části Brno-Střed, které nám poskytlo záštitu na tento turnaj. Když kolem jdoucí zaujme tato hra, kde se dozví podrobnosti o florbalu, jaká je vaše webová adresa? Naše webová adresa je www.českýflorbal.cz, s tím, že nás možno sledovat i na Instagramu českého florbalu, případně na Facebooku českého florbalu, a pokud by se lidé chtěli podívat i na fotogalerie, případně videogalerie z těchto turnajů, tak najdou tyto galerie i na našem YouTube kanále nebo Flickru. Tady tato akce samozřejmě je i lákadlo pro nové členy i do vašeho oddílu, je to tak? Ano, určitě to je vlastně jeden, jak jsem říkal, z důvodu, proč to děláme, je propagace florbalu a sportu, takže to určitě i možnost vlastně pro nějaký menší děti, který to tady uvidí, tak nalákat je na to, aby ten florbal hráli, takže i jeden z důvodů, proč to děláme, je tady tenhle, to znamená nábor. Ze čtvrtého ročníku Street Florbal League a jeho zastavení v Brně Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.